Dialova vezme Megan Fox na parádní jízdu. Opravdové úlohy je budoucnost. Joey Fett bude hledat posvátný meč. A Steve Carell se stane agentem na zabití. To je tajnější než přísně tajné. Akční zábava. I něžná pohlazení. Listopad na Nova Cinema. U vás v bytě jsme našli vaše výstřižky, vaše úryvky z Bible. Ale taky tohle. Zajímavé, co? Od kdy je zločin dělat fotky? Záleží, co na nich je. Česenka. Líbí se vám ten pocit moci? Sledovat lidi jak vás. Prosím, takový naznat. Jo, co jsou? Lidé, kteří nemají rádi lidi. Lidé, kteří moc dobře vidí, kam až můžou zalít.